Jako profesionální hráč, který často jezdí na offline akce, si sebou musím balit svůj gear a občas je toho fakt strašně moc. Klávesnice Logitech G915 mi tohle značně usnadňuje. Je bezdrátová, je velice lehká a na jedno nabití vydrží snad i 100 hodin. Mám pocit, že tahle klávesnice je nejtenčí mechanická klávesnice na světě. A mimo to je taktéž velmi pevná a odolná, tudíž se vůbec nemusím bát, že by se mi při cestování mohla poškodit. Já osobně používám spínače GL Clicky, ale můžete si vybrat mezi dvěma dalšíma. Jestli máte rádi barvičky, tak díky aplikaci Logitech G-Hub si je můžete nastavit na jakoukoliv hru, jak jen vy chcete. Logitech má ve své nabídce i spoustu jiných klávesnic. Každý má svoje preference, ale já doporučuji tohle.